Čauky, já vás vítám u dnešního videa, dalšího, druhýho. A dneska to bude druhý vlog. Nevím úplně, jestli tady bude něco jiného než vlogy, protože nevím, co bych vám tady ještě měla tak natáčet jiného než třeba vlogy. Ale můžete třeba napsat buď mě na Instagram, který bude mít dole v popisku, nebo do komentáře, co byste třeba chtěli. Tady na tom určitě vidět. A já to samozřejmě můžu natočit. Já jdu na koníky takhle velkou taškou z Pepka, 3kilovou, protože v tom mám ňamky pro koně. Takže tak. No a mě teď spadne asi už za chvilku ruka, takže se uvidíme až na koníkách. Kámo, ono to má další zpoždění, asi 10 minut. Já to fakt nedávám, tímhle tím autobusem je jezdění za trest. Jako každý den to má třeba 10minutový zpoždění. Vůbec si to neužívám jezdit autobusem. Nic nevím, jestli mě teď uslyšíte, ale normálně já vidím můj autobus. Reálně tu sedím 10 minut, což je ještě v pohodě. Většinou to jezdí třeba až 15:20 a je 15:14. Takže je dobrý, že to aspoň nemá takový zpoždění. No a já už jdu do autobusu. A doufám, že jste něco slyšeli. Já teď jdu do autobusu a ozvu se vám, až budu někde u koní. Takže já už jsem tam, kde mám být a už jdu na koníky. Jsem tu celkem brzo, je 15:30 přesně a jsem tu dřív, než jsem si myslela. Myslela jsem si třeba, že tu budu až 15:40, ale reálně já už jsem tady v 15:30. To je nenormální snad. On teda nabíral jiný speedy. No. A dneska tam mám být zase s kámoškou. Tak uvidíme, co natočím. No, ale program je ten, že dneska půjdu loungeovat, protože Jane měla teď asi 4 dny volno. Dneska je úterý, naposled byla asi v pátek venku. Ano, byla jsem takhle líná, protože přes ty víkendy já prostě jsem líná a nechci si tam vůbec chodit. Ale takhle přes ty týdny tam většinou jezdím, no. Zítra tam teda nemůžu, protože mám dlouhou školu, ale čtvrtek, pátek tam půjdu. A pokusím se tam mít i sobotu a neděli. Ale uvidím, jak mi bude. Včera by třeba byla hrozná zima a když jsem dělala kámošce narozeninnou oslavu, to jsem nemohla. No a tak no, a už to tady asi držovat nebudu. I když jsem vlog, doufám, že bude delší jak tamten. Já mám 78%, takže to mi hezky vydrží třeba hodinu. Chci aspoň, aby tenhle vlog byl delší jak 10 minut. No, takže tak. No a já jsem ozvala, že budu na koních. Se mi upadne ruka, hej. Takže já už budu za chvilku na koních. A nevím, co tam budu úplně natáčet, ale spíš vám tam nebudu mluvit, protože se před tou mojí kamarádkou stydím. No, takže se vám ozvu, až budu čistit, nebo až budu odcházet. A pak až půjdu loungeovat, anebo až budu loungeovat. Takže tak. Jedeme ven a buchtičku se za moje kamoška. Už je v pyžamku. Takže jdeme udělat jídlo. A ona dostává jenom vitamin C. Takhle. A to stačí. Takže já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Pardon, že jsem vám nic jako pak neříkala při tom, když jsem byla už na koních, ale byla tam další moje kámoška, té jsem se celkově styděla. A nelonžovali jsme, byli jsme na procházce. Takhle se to změnilo. No a kdybyste měli zájem o nějaký další vlog, tak mi určitě můžete napsat. A já se budu snažit. Zkusím natočit ještě ve čtvrtek, ale uvidím.
doufám, že jste všechno slyšeli dobře. Dneska jsem byla na mule. To je moča, je to mula. A moje kámoška vedla teda Jane, protože Anna, když jde na procházku, tak dělá bordel a prostě moje kámoška má větší sílu než já, takže ji udrží líp. Takže tak. No a já už nevím, co bych k tomu měla nějak říct. Já doufám, že jste aspoň malinko užili a já se na vás budu těšit zase příště. Tak čau.